Skvělá zpráva pro vás, kteří hledáte bydlení. A tou je snížení ceny tohoto domu. A o kolik, to vám řeknu na konci tohoto videa. Jsme v obci Trnávka, jen 7 km od Příbora. Takže dostupnost do práce, do Ostravy nebo do Frýdku Místku je vlastně skvělá. Dům jako takový je rozdělen na dvě samostatné bytové jednotky s vlastními vchody. Ale je samozřejmě možné dům upravit tak, aby byl dům určený jen pro jednu velkou rodinu. K relaxaci je zde velká zahrada a své auto můžete zaparkovat v garáži. No, v garáži. Garáž je velká, takže se zde pohodlně zaparkují 3 osobní auta. Ano, můžete si koupit dům, který bude stát 1 000 000 korun. Takových je v nabídce spousta. A potom zjistíte, že další 2 nebo 3 miliony vás bude stát rekonstrukce. A nebo si můžete koupit tenhle rodinný dům, který už je spravený a kde není potřeba dělat velké stavební úpravy. Zajímá vás více? Tak mi zavolejte ještě dnes, aby jsme se mohli přijít podívat na prohlídku. Dům, který stál 2 600 000, je nyní nově za 2 280 000. Takže snížení ceny o více než 300 000 korun. A to už stojí za to, nemyslíte? Zavolejte ještě dnes. Těším se na vás.